stromy a zeleň všeobecně v sídlišti Líšeň je v podstatě tak stará, jak je sídliště samo, to znamená zhruba z 80. let. Revitalizaci zeleně vyvolala potřeba nějaké komplexní celkové údržby zeleně na tomto území. V současné době je kompletně realizovaná první etapa, to znamená zdravotní řezy, asanace dřevin a výsadba dřevin. V současné době probíhá druhá etapa, kde nyní probíhají asanace a zdravotní prořezy. Co se týká kácení, tak probíhají zejména z těchto důvodů. Buď to jsou to dřeviny, které jsou nemocné, které jsou nevhodně vysázené, takže si vlastně vzájemně konkurují, nebo se jedná o dřeviny, které poškozují buď to obecní nebo soukromý majetek. A v posledním případě se jedná o dřeviny, které jsou vysázeny na některých sítích a nesplňují tak ochranná pásma síťařů. Jako další krok jsou tam zdravotní prořezy dřevin. Tyto dřeviny často potřebují nějakou už komplexnější údržbu. A za další je tam část výsadeb, kdy se vysadí zhruba 1047 kusů stromů, popínavých rostlin a dalších keřů. Výsadba dřevin probíhá na celém území sídliště, výjima území Rukle, které je zahrnuto jako zvláštní projekt. Plán ukončení projektu výsadeb je v letošním roce na podzim s tím, že běží ještě 3letá následná údržba, takže celkový konec toho projektu je datován k 31.12.2021.